velice video. Yeah. Ještě dělej, čím je, jde si to čím dělej. Něco hoď, vypras to. Jeď. Celé to tam je nahrá. Vece video. A choď. Čuníku, řekni něco! Kaš pupik. Fuj! Ježišmar, ty pra kunda s dírou, ty vole. Zaší to, vole. Ukáž. Jo, počkej. Ta je, ty vole. Velká pardubická, vole. Takže nepijem, vole. Hehehehe.